Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit, že mám konečně nové náramky. Odkaz najdete v popisku videa. Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady medvěda. A Vendu. A Vendu, ano. Venda není aspoň medvěd, máme tady z těch novějších map. Jinak asi jste si všimli, že není mapa, teda kecá mapa webka. Protože, no prostě není, jednoduše. Ale červený koule. Jinak, když jsem četla vlastně komentáře pod poslým medvědem, tak jste se mi tam smáli, že jsem řekla modrý koule. Já nevím, co je na tom vtipný, jo. No nevadí. Vidíte, hele, modrý koule. Absolutně nevím, kde jsou nějaký puzzle. Já jsem na modrý kouli. Chceš? A, mám puzzle. Jo. Dobrý, tak to jo, dám. Já taky, čau. Hlídej jednu stranu, já hlídám druhou, jestli tam jde medvěd. Dobře. Hlídám tu za tebou, jo? Jo, počkej, já hlídám tu tam tu... Ok, já hlídám tu tvoji. Nevadí. A jdem dál. Jo. Ok, no, jinak... Tady asi nic novýho podle mě není, nebo nějak jsme zatím nic nepřišli? Co to je? Tady jsi nebyl? Ne. Aha. Tam se nikam jinam nedostaneš. Smutný, co? A teď sem přijde medvěd a zabije nás oba. No, snad ne, Vendo. Doufej. Cože? Doufej. Doufej? Je, yeah, barvy. Psal to tam už někdo? Koukneme do chatu. Je, yeah, hele, tady něco je. Ne. Jo, tam jsme taky už spolu byli, ne? Ne. Jo, jo. Sejra! Super. Holka. Počkej, já vím, kam jsem Sejra mám dát, tak já ho tam dám. Ty se v tady vyznáš? No tak... Nevím, kdo umřel. Hele, modrá koule. Hele, zombík. Tím pádem musel projít tudy. Ne, zombík, to je textura. Ten tady je, jo. No, je naby. A pak? Hele, tak já už jsem se ztratil. Takový jako na prd, no. No, to je to teda. A kde jsem už byla? A kde seš, Maki? Teďka jsem šla okolo toho místa... A! Vyhráli jsme. Aha, tak super. Akorát jsem byla tam, kde jsme dělali vlastně ten puzzle. OK. Nevadí, jdem se kouknout do shopu. Mám trošku více nahlas, ale vypadá to, že asi nic stále. Tady je Slenderman. Hop. Jako ten Slenderman vypadá dobře. No jo. Nebo ten je možná nový. Vypadá hodně zajímavě. Ale já si nechám u toho jako toho pavouka. Nebo Slenderman asi. A já, tak já si ho koupím, no. Dobře. Je, hele, parodie Maki. Nepočkej, mapy? Ano. Krypta, backroom? Backroom. OK. Backroom. To je mapa celkem stará, viď? Jo. Kolik máš procent na medvěda? 22. Sakra. Ty? Taky. Jak jakože sakra? no, nejsem. Já taky ne. Vážně? Takže je. No, pardon. Já se já nevím prostě lhát, jo. Neumí, no. A... Já jsem zrovna na Maki kouknul, víte co? Ale taky to nejlepší, že na ní se podíváte a přímo víte, jestli je nebo není. Ale to prostě neumí zalhat. Ježiš, tak pardon. No ne, jinak, to je dobře. Řeknu ti, že ten Slenderman nemá obličej. Ne? Ne. Aha. Takže Maki nemá obličej. Maki nemá obličej, ano. Maki ztratila obličej, název videa. No ale jako fakt. To bychom mohli dát. A Mani má v rukou ty... Děti. Ty papírky, co vlastně ty sbíráš v těch hrách, teda není tam napsáno jakože... No já to, chápu, ale chápu. Je tam nakreslený medvěd a holka. Kdyby to bylo, že bys tam měla v těch rukách děti. Maki šikanátor dětí? Co? Ne? Ne. Keca. Ach jo. Ježíš, má jsem ve slepý uličce. Jo. To není moc dobré. Koho jsi zabila? Svého klona. Svého. Ale no tak.
Makino odpal. Já jdu za tím klukem. No, a on jasně. Jde za tebou. Za tím klukem a pak najednou za mnou a už to jede. Ne, teďka tam šla holka. Ten kluk se sakra nevracel, proč jsem tam nešla? To nevím. Ale já vůbec nevím teda jako kde najít nějaký další věci, já si tohle tu mapu nikdy nepamatuju. Hele, já už celkem jo teda za jako člověka, ne za medvěda. Divný, co? Za člověka. Jo, je to divný. Vejte bovendo, tak utíkám. Makino! Já chci zabít tyhle ty lidi, ale oni jdou s tebou prostě. Dementi, odpalte. Běžte pryč. Běž pryč, Makino. Vidíte lidi, jak jsem hodná na něj? Ale oni furt zlou za mnou, já nechám, proč furt lezou za mnou, boha. Ne, kam jdeš, chlapče? Kdo odpal. Seš mrtvej. Kdybych měl plácačku, už je fláknu. Bože, umím si tě představit takhle s tou plácačkou a fakt jak třískáš. No, jdeš pryč. Jo. To je moc dlouhý, tam nejdu. Já chci mít taky nějaký boost. To nejde, no. Jsem pomalá. Venda. Nej. Venda, teď už tě zabiju. Maky. Vendo. Tak mi najdi nějakýho člověka. Hele, holka, za tebou jde. Ne, už zase? Ne, odešla. Hrozný. Ne, ona mi utíká, pojď sem. No, zapí. Pojď sem. Hezky si ji zabij. Ježišmarja, pojď sem. Ona jde nějak, běží nějak rychle. Jak to, že běží tak rychle? To ti nepovím. Ty vogo, já ji nemůžu zabít, ona furt zdrhá. Ale tohle se mi taky občas stává. Kde má prostě ten boost, nebo kdy to skončí? Mně taky občas prostě přijde, že ty lidi jsou prostě jak... Já nechápu, prostě jak nahypovaný, nebo... Je to zvláštní. Já ji vůbec nemůžu jako dohnat, ale jako no, absolutně. No jasně no. A půl roku čekáš, než prostě ji můžeš zabít, viď? No jasný. Chcípni, chcípni. No konečně. No konečně. No co? Stlenek už mám jenom 50 sekund a jsem ve slepý uličce. A vsadím se, že ty zblí tři lidi jsem ještě nepotkala. Hele, je to možný, nevím. Řekla bych, že jo. Já se tím klukem kempím. Cože? No. Kempíš. Kempíme tady, no. Jak jakože kempíš? Čekáme, no. Aha. Děláte si ze mě kazy? Ne! Ty jsi mě zabila? Jo. Já si ze mě srandu? Promiň. Ty jsi prostě musela, viď? No jasný. Tak dám ještě jednu hru. To je zmetek, ty, ona mě prostě musela zabít. No jasný. Hrozný s tebou. Ale já si myslím, že ty mi to oplatíš, takže si nemáme co vyčítat. Hele, uvidíme, mám 20% jenom. Já teďka taky. To je bída. Já chci nějakou mapu. Teďka je taková klidná hudba. No jasný. Ale za chvilku klidná nebude. No. Laboratoř. Dobře. Koukám, že od nás je tady fakt hodně lidí. Ode mě. Mhm. No já no. To jsem měl na mysli. Dvojnice, proč tady jsou tři maky? Já nic. Zase jsem survivor. Já jen maky. Zase jsem survivor. Já taky. No tak ty bys měla, nebo ne? Ne, Makino. Jsi tady. Give me your cheese. Jsi to ty, nebo ne? Cože? No, jsi to ty, nebo ne? Nejsem, když jsem byla vedle tebe. Máš teďko Sejra, viď? No jasný. No tak to jsem se hral tebou celou dobu. Já ten Sejra udělám dřív jak ty. Doufám. Parchant. Čupka. Aspoň máš Sejra, ne? Aspoň něco. No.
Je Slenderman. Kde? No, byl tam nahoře na těch... schodech? Jo. A šel nahoru nebo dolů? Nahoru. Dobrý. Mám tlačítka na barvy. Jo, tak to napíš do koment... Jo, ha, tlačítka, nic. Já myslím, že máš barvy. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Barvy jsou tady nahoře, pokud vím dobře. Za náma jde Slenderman. Ty jdeš za mnou? Ne, já myslím, že ty jdeš za mnou. Ne. Sakra. To tě celkem mate, viď, jak je tady víc to. Tady je hrozných těch makant. Makant. Jde umřel. No a změnil se na coiny. Na coiny? Jo. Ty já zase jsem u síra, chápeš to? Dobrý, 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 v pohodě. Utekl jsem. Utekl jsi, jo. Jo. A jste nahoře? My jsme byli vzadu nahoře, no. Tam jsem rozdělával puzzle. Ani teďka jsem se v bludišti, já vůbec nevím, kde jsem. Tady to všude tak povědomí, že jsem tady už někdy byla. Maky a bludiště? Do prčic. Slenderman, Slenderman, zdrhám. Ajajaj. Aspoň víš, jaký to je? Když za tebou bude Slenderman. Asi jsem v tom tvým budišti. Do prčic. Já budu mrtvá, ne. Bendo, pojď mě zachraň. Já nevím, kde seš, já jsem... Nahoře. V budišti. Dvě minuty. Tak to chcípnu, už jsem mrtvá, že jo? Coiny ze mě se staly. Já to říkal, no, ty coiny. Tak můžeš ještě sledovat mě. Já jdu na to právě. Ale tady holky kempěj. Tři kempěj. Tady je Venda. To je vždycky strašně super, když už jako spektíte. Hele, proč to někdo nedodělal? Když to jsem tady byl já právě, a on sem přišel. Aha, když spektíte, jako úplně všechno vidíte krásně. No, to je pás super. Nejste tak vyblitý. Dobře. Ale v pohodě, zatím nikdo nejde, Vendo. Chráním ti záda. Chráň mi zadek. Tvůj velký zadek, který vlastně žádný nemáš? Jo. Koukala jsem ti pod sukni. Dobře. Ale třetí už je hotovej. Super, tady jsou barvy. Fialová, oranžová, žlutá, žlutá. Dobře. Teda ta oranžová mi přišla jako červená. Barvově. To bylo napsaný půl jako... No jasný. Půl? Purple. No to je fialová. No. Ale já se teďka mluvím o oranžový. Je takhle. Že ta oranžová vypadala jako červená. Co to bylo? Fialová, oranžová? Fialová, oranžová, dál nevím. Oranžová, žlutá, žlutá. To vypadá červený. Ha! Je to tam! Akorát ti vypršel čas, jako vážně. No úplně akorát, právě jako, že jsem ten to dal a ono to vypršalo s tím. No dobře. Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Tři makandy, a jo. Tady bychom to mohli ukončit. Je, tamhle má i kluk moje tričko. Teda mikinu. A uvidíme se vaše videíka, takže se mějte krásně. A myslím si, že nám to krásně vyšlo. Teda bohužel jsem chcípla. Nevadí. A... Ne. Uvidíme se dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.